Ukázali jsme si, co dokáže normální kosa, ukázali jsme si, co dokáže Blackova největší kosa, co má normální štýl, co dokáže jeho 120ková kosa. A teď si podíváme na kosu, která má označení číslo 2. To je kosička, která se vám vleze prakticky do batohu. Když si dáte nějaké pouzdro na tu řeznou část, tak si to můžete zastrčit třeba za šrach, když máte batoh. Ideální, kdo se chystá na apokalypsu zombie, je to skvělý nástroj na to, abyste potom jim rozbíjeli hlavy. Nicméně to zatím není legální, my si ukážeme to, k čemu ta kosa je původně zkonstruována. S normální kosou se kosí tráva, s těma velkýma Blackovýma kosama se kosí tráva, kde jsou různé nálety, ale když se dostanete někam, kde jsou čistě nálety, tak i ta 120ková kosa by s tím měla problémy. Tady ta kosa ne. Se podíváte, docela pěkný stromeček tady rostl, i topol. Mé semínko mělo tu smůlu, že vyrostlo tam, kde my to nechceme. Chceme se toho náletu zbavit. Tak si prostě k němu přijdete a na rozdíl od mačety, kde byste sekali směrem do země a tu mačetu si stupili, chytnete a se potáhnete od země a říznete. Víte, když tam je tvrdé dřevo a trochu, že tam je takové stvrdlé, že už to začalo umírat, tady ten poškozený nálet, tak to jde s tím. Křovinořez by vám to asi dal. Otázka je, co by to udělalo s jeho noží. Vidíte, bez problému to uřízlo, ostří nic není a můžeme jít dál. Nepoužívá se to, nebo použití pouze na zemi by bylo velice omezené. Takže cokoliv potřebujete useknout, si useknete. Nějaká čtečka. Co potřebujete, si říznete. Máme třeba vrbu, když jsme se k ní dostali, tak si uděláme cestu. Buď to můžete chytnout jako snop, říznout, když se bojíte, zase říznete, takže pozor, je to ostré. Chytnete to naopak a pohybem, který není kolmo na ten stonek, ale je takový, že to podříznete, si to lehce oddělíte a můžete jít tam, kam potřebujete. Máme nějakou výjvu. Na konci si to chytneme blíž a takovýmto pohybem to vlastně uřežeme. Potřebujeme normálně kosit, tak to chytneme kousek od konce, ne úplně tak. Někdo to chytá blíže, někdo to chytá zhruba tak. A jak jsem říkal, od sebe nebo k sobě, podle toho, jak je ta tráva poležela, úplně lehce, bez jakýchkoliv komplikací, problémů, zábran, to sekneme. Super, to je i do bushcraftu, když si budete chtít postavit chyší, na které budete mít střechu z rákosy. S normální mačetou se rákosy docela blbě kosí. Tady s tím to je totální sranda. To samé kosíkáři, když budete potřebovat na jaře sbírat proutí, tady s tím to je mnohem snazší než klasickým nožem. Vidíte i poměrně velké stromky, velké nálety, větvičky s tím jdou úplně snadno.
Nejhrubší dřevo, co jsem s tím přesekal, skoro jako ze sekerou, mělo nějakých 8 cm v průměru. Otázka zní, umí to vaše kosa? Sami si můžete říct, nebo zkusit odpovědět na to, jestli to dokážete s normální kosou. A někteří lidi, co se připravují třeba na konec světa, jestli to dovede jejich speciální survivalový nůž. Víte, prostě nic není, stále je velice ostré. Táhnem, když potřebujeme, a zlehce to klasický nůž, jedna druhá strana. A můžeme jít dál. A šup zaschlý. Opatrně, když s tím budete pracovat, má to tvar háku, protože to je kosa. Když budete kosit, tak se snažte, pokud možno, než to budete umět perfektně, kosit tak, aby ten sek, i když minete, nebo vám to úplně lehce se oddělí to dřevo, šel mimo vaše nohy a mimo nohy vašich kolegů, kamarádů, dětí a podobně. Když se s tím seknete do nohy, tak budete mít sice zážitek až do konce života, ale v případě, že to uděláte někde třeba v hoře, když budete pracovat v lese, se může stát, že ten zážitek bude trvat jenom třeba 90 sekund, než vykrvácíte. Nesekáme koncem toho ostří, ale tady, tou špičkou. Ne úplně špičkou, ale tou zónou kousek za špičkou, protože při stejné úhlové rychlosti je tady nejlepší rychlost a plocha na to, abychom tu větev odstranili. Takže ne tak, ale tak. No. A opět ne tak, ale mimo nohu, protože nohy máme sice dvě a i bez noh jde udělat velká kariéra, pokud nezastřelíte manželku jako Pistorius, ale lépe se chodí po nohách než po karbonu. Když potřebujete potom nějakou drobnost uřezat, ještě jednou chytnete si to blíže, můžete si opřít palec, já to třeba nepoužívám. A ne na kolmo, ale tak na šikmo, sekořez si odříznete prostě dřevo, které chcete. Držení je potom na vás, jak jste zvyklí. Je to i tak, ale to jde strašně blbě. Tak, dneska jsme si ukázali, co dokážou některé Blackovy kosy. Tady je autor a vynálezce těch kos. Byť
Vynález je to takový, že není to novinka, takovéto nástroje lidstvo používá už několik set let. Chtěli bychom vám popřát, pokud jste s kosami ještě nepracovali, abyste s nimi začali pracovat, protože to je zábava, je to činnost, díky které budete zdravější, díky které ušetříte, protože nebudete muset platit pokuty, když budete pracovat v víkendu, a hlavně ať se nezraníte, protože práce s tím je zábavná, je užitečná, je dobrá, potom už je to jenom na vás. Když vám to nepůjde na začátku, to nevadí. A musíte vytrvat a zkoušet to dál. Nezapomeňte, sekejte mimo nohy, nesekejte do kamenu, nesekejte do železa, do trávy, do náletu, do dřeva, do všeho takového můžete. Já bych řekl asi tolik jako autor, protože sleduju mnoho let, dejme tomu řádově asi 6 let, sleduju na uživatelích tady těch kosiček, jak to funguje, nefunguje, takže vím, že ne každému to jde hned, že to chvilku trvá, takže věnujte tomu úsilí, není to prostě jenom hnusný krám, chce to na to přijít a pak to funguje. Díky.